Hudební skupina Extrakt má kořeny už počátkem 70. let. Nejprve v podobě skupiny Kavalíři, s menší obměnou muzikantů pak název Disk, poté Vega a konečně koncem 80. let již zmíněný název Extrakt. Tento dotáhl až k vystupování na společném pódiu s předními českými kapelami, jako například Sturbem, kterému dělal před kapelu. U zmíněných kapel, včetně Extraktu, převažovala vždy vlastní autorská tvorba. Za všechny jmenujme například Mílu Kutlvašra, Dana Steinbaura, Rosťu Urbana, Petra Žižku, ale také Dalibora Housku, letitého manažera kapel. Příjemný zážitek. Mám to na háku,
Tak dneska jsme se sešli tady v Deštné, v Kulturním domě, na akci skupiny Extrakt, která je taková trošku výjimečná, protože v podstatě v téhle formaci jsme se sešli asi po 8 letech a rozhodli jsme se, že našim posluchačům nabídneme takový průřez tou tvorbou za posledních zhruba 30 let, kde teda zahrajeme takový ty nejznámější pecky, nejznámější písně, písně, které vždycky na zábavách fungovaly a doufám, že budou fungovat i dneska. Tak já bych chtěl říct, že tuhle akci jsme udělali tak nějak jakoby vzpomínkovou. Chtěli jsme konečně udělat, aby vlastně Extrakt zahrál veškerý repertoár za celou dobu Extraktu jakoby historie fungování. Jo. Takže vždycky buď to byl starý Extrakt nebo nový Extrakt a nikdy se všechny ty písničky nezahrály. Jo. Až teď ke konci vlastně díky Martinovi tadyhle, který já už jsem ani o tom ani nepřemýšlel, že by někdy ten Extrakt jakoby mohl někdy zase ještě společně vystoupit. Díky Martinovi, který přišel s nápadem, že bychom to mohli zkusit, tak díky němu jsme teda nad tím začali přemýšlet, rok jsme to připravovali, no a teď to nakonec vyšlo, tak doufám, že to dobře dopadne, že to bude hrát tak, jak má a ty písničky, které jsme opravdu vybrali, jsou ty nejlepší, co jsme mohli udělat. Jo. No musí to dopadnout, hlavně to byl celý záměr tady s Pepou, kdy vlastně, přesně jak říkal, jsme chtěli udělat průřez celou tvorbou, to znamená celých těch, kolik hrajete, 25 let a vybrat opravdu přesně z celý té éry, ze všech těch desek, počínaje Myslivečkem, až vlastně zábavy a vybrat z toho v podstatě to nejlepší, ty zásadní věci a ty, aby zazněly, protože se to dělá pro lidi a to je základ, to znamená, je potřeba zahrát pro ty lidi a nerozdělovat, jestli je to starý, nový Extrakt, prostě jde o muziku a to je celý, o nic jiného nejde. Ještě bych doplnil Martina, že nejhorší bylo, když třeba my jsme hráli jakoby starý Extrakt a teď za tebou chodí lidi a chtějí písničky z nového Extraktu a teď jim říkej, že prostě je nehraješ, jo. Oni jdou odsaď smutný, jsou možná i naštvaný, tak teď konečně to dopadlo tak, že opravdu, kdo za náma přijde, myslím si z těch hitovek, že jsme vybrali opravdu všechno, takže my jsme schopni mu říct, jo, my ti to zahrajeme. Prostě jsme se shodli a udělali to. Možná, že toužila báchorky slyšet, možná, že byla najednou sama, možná, že říkala víc, než bych chtěla, právě když dojí písnička známá. Možná, že byla víc, než by snad měla, a něco jak láska se do těla vkrádá. Možná, že někdo jí ukázal záda. Možná, že říkala víc, než bych chtěla, právě když znají písnička známá. Možná, že byla víc, než by snad měla, a něco jak láska se do těla vkrádá. Možná, že chtěla tu maličkou chvíli, možná, že bylo to míň než málo. Já doufal v začátek a byli jsme v cíli, možná, že se mi to všechno jen zdálo. Do vlasů padá nám dešť, stály jsme u dveří,
ještě a teď vy sama do vlasů padá nám dešť. Stáli jsme u dveří, nemíjí sok pod řekami běž. I ve tmě se někdy sešedí. Možná. Díky moc.